Ahoj, v tomhle videu se dneska podíváme na to, co se skrývá v rozšíření pro hru Blood Rage, expanze pro pátého hráče. Je to krabice, která je samostatně nehratelná, prostě abyste ji mohli využít, tak k ní potřebujete základní hru Blood Rage, kterou v češtině vydávají Rex hry. Stejně tak toto rozšíření vydávají Rex hry u nás, nicméně nelekejte se, najdeme tam komponenty, které patří i jihokorejskému a čínskému jazyku, takže je to vlastně vícejazyčné vydání. No a už se mrkneme na to, co se v rozšíření skrývá. Tak první, co je takové lehké překvapení, tak vlastně hra má krabičku takovou ne standardní, spíš bych ji přirovnal ke kvalitě a tloušťce materiálu, jako bývá krabička na bomboněru. Takže i když hru nemám moc dlouho, moc krát jsem ještě netahal třeba, tak vidíte, že už má docela omlácený rožky a docela to schytává. To je docela škoda. Tak, co tu najdeme dál? Máme tady tři balíčky karet, které budeme potřebovat právě, když budeme hrát ve všech pěti hráčích, tak nám přibydou karty do každého z věků, takže tu máme pro třetí věk, pro druhý i pro první. Tak, tady se můžeme trochu pokochat jihokorejštinou. Tak, to vás nebudu trápit všema kartama. Další, co tak tu máme? Čínské karty. No a poslední balíček, který nás samozřejmě bude zajímat nejvíc, tak je balíček karet v češtině. Černé karty jsou karty posil, zelené jsou karty úkolů a červené jsou bojové karty. Stejně tak na kartách vidíme označení 5+, to znamená, že jsou to právě karty určené v případě, že budete hrát v pěti hráčích. Jinak samotný ten pátý klan není problém použít i ve hře méně hráčů a prostě chcete-li hrát za zelené, tak ho můžete vytáhnout a přidat si ke hře, i když budete hrát třeba jen ve dvou hráčích. Tak figurky, ty si prohlídneme až úplně nakonec a mrkneme na to, co tu máme ještě dál. Tak zase tady v balíčku všechno bylo, kdy tady máme schovanou zase tu jihokorejštinu a čínštinu a tady už máme češtinu, takže tady jsou pravidla právě pro přidání pátého hráče. Jo, takže vlastně na hře se takřka nic nemění. Tak a pak tu máme klanovou desku právě pro zelený beraní klan. Tady už máme označovače figurek, když bychom chtěli najmout bytosti, tak aby jsme si je mohli označit právě naší zelenou barvou. Dva velké, dva malé stojánky. Tady máme žetony klanů na počítání jednotlivých hodnot na stupnici
Takže tady tím budeme právě počítat naši zuřivost, věhlas, chrabrost. No a tady pod víčkem transparentním už máme to, co nás tu bude zajímat asi nejvíc, a to jsou právě figurky beraního klanu. Tak, tady je loď. To je úplně standardní, stejná loď, jako v základu měli 4 předešlé klany, ale se zelenou plachtou. Tady už máme vůdce beraního klanu. Tak zase standardně jsou bez zelených podstavečků a ty si tam můžete nacvakat, abyste figurky lépe rozeznali na herním plánu. Takže to je vůdce. Tady máme od každého válečníka 4 kusy v každém z designů. Tak, tohle je první beraní válečník. Tady už druhý beraní válečník. Poslední, co si ukážem, tak je ukazatel slávy. No a to už je všechno, co se skrývá v krabice expanze pro 5. hráče do hry Blood Rage. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!